zpátky s ohněm, mrštná těla, horko bude od večera. Hudba, tanec, naše dárky, dnes žijem pro reggae party. Srdce Jamajky tluče pořád v rytmu reggae. Ale co vlastně to reggae znamená? Kdyby ještě žil, nejlépe by nám to vysvětlil jeho nekorunovaný král Bob Marley. Prostřednictvím reggae se stal učitelem 2,5milionového národa. Jeho rebelanská hudba informovala negramotní lid o tom, co dělá vláda na Jamajce a co se děje ve světě. Reggae vznikalo koncem 60. let minulého století v getech Kingstonu, hlavního města ostrova. Zrodilo se z napětí, sociálních protestů a probudilo v lidech vědomí o jejich právech a pravdě. Marley se stal zpívajícím svědomím Jamajky. Svědčí o tom fakt, že ho lidi zbožňují i 25 let po jeho smrti a jeho podobizna s výrazem pohody se na vás usmívá doslova kdekoliv. Rudá znamená krev, tu máme všichni stejnou. Žlutá představuje slunce, zelená přírodu a černá je barva přátelských lidí našeho ostrova. To jsou národní barvy Jamajky. Mír, láska, soudržnost a respekt, to všechno je v našem srdci. Třetí největší ostrov v Karibském moři byl kdysi domovem původních aravackých indiánů. V 16. století sem však španělští dobyvatelé ve velkém přivezli africké otroky. Hlavně proto, aby Španělům vybudovali nejvýznamnější pevnost v Karibiku, Port Royal, která se stala křižovatkou obchodních lodí, pirátů a taky neřesti. Tenhle kousek zdí je jediným pozůstatkem města, které mělo přes 6 tisíc obyvatel. Ani dobrý výhled ze strážní věže je v 17. století neochránil před zemětřesením. To rozhodlo, že se zbytky obyvatelstva odstěhovaly o kus dál. V zálivu vzniklo město Kingston. Největší anglicky mluvící město Karibiku má kolem 1 milionu lidí. David, rozený Kingstonian, to tady dobře zná a bude nás doprovázet. Centrum totiž nemá zrovna tu nejlepší pověst. Downtown je downtown. Myslím, že je to centrum odlišné od těch v jiných zemích. O tom vůbec nepochybujeme. Zde se prý něco nekalého děje pořád, vidíte? Už zase pro někoho jedou. Je tam kriminalita, jsou tam drogy a tohle všechno. Ale je třeba tam jít a zažít to. Nebojte se, jste cizinci, nic se vám nestane. Budou po vás jenom poštěkávat a vykřikovat. No, nevím. Před pár lety házeli na tomhle místě po jedné fotografce kameny. Pro jistotu jsme natáčeli jen z úctivé vzdálenosti. Naštěstí sem vláda nasadila policajty, kteří neustále hlídkují. A tak je dnes situace o něco bezpečnější. Obyvatelé Kingstonu jsou na kameru obzvlášť citliví. V médiích se prezentuje jenom to nejhorší, násilí a chudoba. Abychom je potěšili a trochu vylepšili image Jamajky, jdeme obdivovat ty krásnější kouty města. V samém centru září nebesky modrá budova divadla z počátku 20. století. O kus dál na takzvaném nároží milionářů zastrůní Devon House, honosné sídlo prvního černošského milionáře, který vydělal na těžbě zlata. No a jamajský premiér taky nebydlí v ledajaké boudě, ale přímo zde. Premiéra jsme na zahradě nezahlédli, asi plně pracuje. Jamajčané jsou praví vlastenci, svůj prapor i zemi milují, národních buditelů si váží a tak jsme se díky kontaktům dostali tam, kam žádný turista nikdy nevstoupí. Nacházíme se přímo v zasedací místnosti jamajského parlamentu. Představování symbolů neskončilo a tak nám David ukázal ten, který mají všichni obyvatelé v cestovním pase. Naše logo, logo všech Jamajčanů. Říká, nad všechny národy je člověk. Můžete zde najít bílé lidi, černé lidi, Číňany, Židy, najdete zde každého. Tohle motto znají opravdu všichni, i děti ve škole, a taky to, že se učí pro život. Schválně, který předmět mají žáci nejraději? Vypadá to na informatiku, vždyť světem vládne internet. Ba ne, tady vévodí hudba. Učitel Louis ví, proč je hudební výchova tak oblíbená.
My Jamajčané si umíme hudbu velice vychutnat. Je to velká část našeho srdce. Mnoho lidí, hlavně ti z chudých poměrů, se zde pokouší prorazit hudbou. Zkoušejí psát vlastní texty, skládat dancehall nebo reggae, tvořit písně. Co z vás, holky, bude, až vyrostete? Já bych chtěla být pilotkou nebo fotbalistkou. Díky bohu, že nechtějí všichni jenom zpívat. Trh práce by tak byl brzy přesycen. Fotbal taky slušně sype. Jak je vidět, děti trénují odmala. A taky poznávají přírodu v místní zoo. My máme cizokrajné slony, oni zase exotické ovce. Samozřejmě nechybí ani domácí zastoupení. A které zvíře povýšili na největšího mazlíčka? Necháme se překvapit. Prý se ho můžeme i pohladit. Krajtu? Pěkně děkuju. Dneska už je žrala, dotkněte se jí, nebojte se. Po Jamajce se prý jedovatí hadě neplazí, ale co škrtiči? Ona mě zabije. No, hold, přežijou jenom ti nejsilnější. I zde ve městě platí tvrdé zákony džungle. Bůh ví, co všechno se ukrývá za těmito ohradami. Procházíme totiž čtvrtí kingstonských milionářů. Většina boháčů žije za vysokými ploty. Ukrývají tak majetek získaný kšeftem s drogami. My však jedeme za někým, kdo se za své peníze stydět nemusí. Pan Thompson si vystavil svůj palác přímo nad městem. Neobvyklý příklad Jamajčana se zlatýma rukama. Tady máme takovou malou fontánku pro osvěžení. Pan Thompson se narodil na venkově, v 18 odjel do Londýna a pak do New Yorku. Začal jako stavař, vypracoval se na manažera nemocnice a 30 let tvrdě pracoval, aby si užil důchod ve své domovině a taky svou masážní vanu. Vidíte ty dírky po stranách? Dělá to bublinky. Leháváte si do ní často? Ale jo, občas jo. Ještě jsme ochutnali výtečný dýňový koláč a k němu návod, jak se stát milionářem. Můj táta odjel pracovat do Spojených států. Po návratu mi řekl, musíš cestovat a získávat zkušenosti, protože lidi, co necestují, nevědí, jak to ve světě běží. Nemají žádné zkušenosti a jsou omezeni ve svém myšlení, protože nikde nebyli. Já jsem byl a teď mě nic nepřekvapí. Můžu si říct, byl jsem tam a dokázal jsem to. Mnoho místních se jde raději pomodlit, než by si vrhnuli rukávy. Možná právě proto je Jamajka zapsána v Guinnessově knize rekordů jako země s největším počtem kostelů na kilometr čtvereční. Ale kdo je postavil? Zřejmě ruce boží. Není divu, že se až 50% obyvatel hlásí ke křesťanství, když mají ve svatostánku tak veselo. Pravdou však je, že cizí nadváda v minulosti a chudoba v přítomnosti ovlivnili místní natolik, že jim mnohokrát nezůstalo vůbec nic. Jenom víra a dobrá nálada. A v tomto pozitivním rozpoložení jsme si vyjeli na nejoblíbenější pláž Kingstonianů. Vítejte na Hellshire Beach. Hej, počkejte, jsem tady šéf kuchařem. Připravím pro vás tu nejúžasnější rybu a taky festival. Na Hellshire Beach, ve volném překladu pekelnou pláž, turisté moc nechodí. Proč asi? Snad tady nestraší. Když tak jenom místní krásky barokových tvarů. Spíš než černé peklo připomíná tohle zákoutí bílý ráj. A je jen otázkou času, kdy se tady nenápadně objeví první hotel. Dnes zde slunce svítí zatím jenom na místní a taky na chutné plody moře. Dáte si jamajskou langustu? Připravíme ji pro vás s česnekem a máslem na limetové šťávě. Ta snižuje cholesterol. Bude fantastická, báječná a jenom pro vás. Zní to dobře. Do takové lahůdky nás dvakrát nutit netřeba. Klukům jsme se nacpali do kuchyně, abychom odkoukali, jak se taková langusta připravuje. Nejprve si na langustu posvítíte, pak ji rozčtrcenou vložíte na rozpálený olej a oloupete pár stroužků česneku. Česnek použiju do omáčky z másla. Nařežu ho na plátky a zamíchám do másla. Ta zvířata se smaží zaživa? Kdekoliv se ocitnete na Jamajce, uslyšíte o tomhle chlapovi. Zeptejte se na Billa a jeho langusty.
Doufám, že za chvíli uslyším jenom vlastní mlaskání. Kluci nám chtěli udělat kompletní menu a začali válet jakési těsto. Tohle je ten festival. Podává se k langustám a rybám a vymyslel ho rybář z téhle pláže. Ještě zálivka s kořením a cibulí a oběd je hotov. Když se na pláži objeví běložka, místní se o ní umí postarat opravdu se vším všudy. Po tak chutném jídle i ty hadem uškrcené vstanou z mrtvých. Výborné. Na pláži se nás ujal Rasta Joe. Prý nám ukáže místo, které všichni chtějí vidět. Jeskyni dvou sester. Dvě jeskyně vedle sebe obývaly před 3000 lety aravačtí indiáni. Svůj život zobrazili v malbách, ke kterým nás měl Joe zavést. Jak prozradil na místě, vzácnou malbu odvezli před pár lety do muzea. Joe se nemohla upřít podnikavost. Dát si zaplatit několik dolarů za to, že nám ukáže orámovanou holou skálu, k tomu je třeba zvláštní nadání. Tak snad alespoň v kopcích něco uvidíme. Ve výšce kolem 1000 metrů nad mořem se nachází jahodový kopec. Sem nechodí Maruška z pohádky sbírat jahody, ale světoví milionáři oddychovat. Na tomhle místě se zotavoval i Bob Marley, když na něj spáchali v 70. letech atentát. I díky nádhernému výhledu se brzo vyléčil. Tuhle usedlost vlastní hudební producent Chris Blackwell. Před 10 lety ji zničil hurikán Gilbert. Pan Blackwell ji zrekonstruoval a vytvořil tak exkluzivní přírodní komplex, kam chodí jen ti nejbohatší. Kdo? To paní manažerka neprozradila. My však z ověřených zdrojů víme, že čerstvý jamajský vzduch se chodí vdechovat i herec Tom Cruise nebo modelka Naomi Campbell. A to i díky Marleymu, na kterém hudební producent vydělal miliony. Jamajka je poměrně malý ostrůvek. Za necelou půl hodinku proletíte kolem 120 kilometrů a ocitnete se na severu země. Montego Bay je druhé největší město v zemi. Centrum tvoří náměstí národního buditele Sama Sharpa, který přes tohle místo vedl v 19. století vzbouřené otroky. Zde se svými 450 následovníky i zemřel. Naštěstí dnes už si obyvatelé můžou v klidu schrupnout. Proti otroctví bojovat netřeba. Ženy, ale i muži se snaží podle černošské tradice skrotit už jen jedinou věc – své vlasy. Maureen je majitelkou nejstaršího kadeřnického salonu v Mobeji. Proč černoši projevují takovou starostlivost o své vlasy? Lidi nemají čas si vlasy kulmovat, tak sem přijdou. Je to nejjednodušší. Uděláme jim cupánky nebo zapleteme jiný praktický účes. Kdo chce, tomu vydrží i 2-3 měsíce. Ráno jenom hupsne do šatů a vlasům už nemusí věnovat žádnou pozornost. Pro některé je ale jejich pokrývka hlavy opravdovou vášní. Kadeřnictví navštěvují 3x týdně a utratí zde spoustu peněz. To, co dělám, se jmenuje zapletený provaz. Ve výsledku to bude vypadat takhle nějak. Nemám děti ani manžela, tenhle salon je celý můj život. Najdete mě zde každý den i pozdě v noci. Chci, aby všichni odcházeli šťastní, spokojení s dokonalým účesem. Maureen o zákazníky rozhodně nouzy nemá, jak jsme se na vlastní oči přesvědčili v ulicích Montego Bay. Taky nám prozradila jedno tajemství. Většina černošek má úplně krátké vlasy a jejich korunu krásy tvoří příčesky. Rasta Bongo vypadá, jako by 20 let v kadeřnictví nebyl. A zjevně ani u zubaře. Původní africký účes vytvoříte tak, že nepoužíváte hřeben ani nůžky a vlasy se vám krásně slepí. Dreadlocky patří k rastafariánům stejně jako marihuana. Marihuana není jenom rostlina, je to bylina a všelék. Když si zakouříte, cítíte se míru milovně. Nepotřebujete s nikým bojovat, jenom meditovat. Cítíte se tak čistě a přirozeně. My jsme zdíky odmítli, ale Rasta se ponořil do svého pravidelného rozjímání. Na Jamajce se pěstuje 5 druhů marihuany. Dělají si z ní čaje, víno i jídlo. Zdejší oblíbenost jí nikdo neupře. Cizincům jí moc nedoporučují. Mají prý v těle hodně toxinů a tehdy se dostaví i nežádoucí halucinace.
Tunel z bambusu je ale ryzí skutečnost. Nasměroval nás na bývalou vesnickou stezku, která vede přímo do vnitrozemí. 2 kilometry nás svezl traktor, pak jsme se vydali objevovat zákoutí po svých. Kdo hledá, něco opravdu najde. Třeba vodopády rovnou s 8 kaskádami. Vodopády Weiss mají prý své jméno odvozeny od galského slova kroutit se nebo větrný. Místní si sem chodí zacvičit a samozřejmě schladit svá rozžhavená těla. Přiznejte si, která z vás netouží být alespoň jednou za život zachráněna Tarzanem? Zde jste konečně na tom správném místě. V údolí Siloach leží největší a nejstarší lihovar, kde se vyrábí proslavený jamajský rum. Receptura i prostory fabriky jsou přísně střežené, alespoň jsme nahlédli, jak rum vyráběli kdysi. Cukrové třtiny osel vytlačil šťávu. Zbytek rostliny může sežrat, to má jako bonus za práci. Šťáva se pak uvaří a oddělí se melasa od třtinového cukru. Melasa je prý energetická bomba, tak jsme z ní samozřejmě chtěli alespoň kousek ochutnat. I když se bavíš do 3 do rána a v 6 nebo v 7 vstáváš do práce, prostě máš jenom 3 hodiny na spánek, tak jediné, co je potřeba pak udělat, je smíchat melasu s vodou nebo mlékem. Pak máš energie na celý den. My bychom ale rádi ochutnali i výsledný produkt, tedy rum. Jamajčané ho milují a ročně vypijí až 6 milionů lahví. Z 21 příchutí není tak snadné si vybrat. Příběh cukrové třtiny ale ještě není u konce. Jeho pointu hledáme o takových 60 kilometrů dál, přímo u pobřeží. I když cesta kolem moře vypadá poeticky, realita byla více než prozaická, tedy doslova hrůzostrašná. Nejznámější dům, který se váže k cukrové třtině, je Rose Hall Great House. Byl postavený v roce 1770 v nejbohatších letech cukrové třtiny. Dnes je tohle honosné sídlo zcela neobývané. A proč? Jeho poslední obyvatelka, Anna Palmerová, zde žila 13 let. Byla to opravdová čarodějnice z Haiti, která praktikovala vůdů. Díky svým dovednostem zabila několik svých manželů, aby si mohla užívat z otroky. Nakonec ji uškrtil její milenec a duch Anny prý bloudí domem dodnes. Tak se mi zdá, že si i po smrti našla svou partičku a právě rozjíždějí duchařský mejdan. Že by nostalgie po starých zlatých časech? Naše pouť hororovou stezkou ještě neskončila. Pokračujeme na místo, kde krokodýly žerou lidi. Průvodci nás vzali na projížďku Černou řekou. Proč se tak asi jmenuje? Černá řeka sice nemá černou vodu, ale její dno je zanesené černým bahnem a to ji zbarvuje do tmava. To je důvod, proč ji nazýváme Černá řeka. Černá řeka měří 71 kilometrů a je nejdelší jamajskou řekou. Teče z hor Santa Cruz přímo do moře a podél cesty můžete objevovat ty nejskrytější kouty divoké přírody. Žije zde kolem 100 druhů ptáků a hlavně vzpomínaní obávaní krokodýly. Jeden z nich je ochočený, jmenuje se George, krmí ho kuřaty a on pak prý za to při setkání vrtí radostí ocasem. Že by to byl George? Měli jsme zde jeden incident. Žena prala na břehu řeky, krokodýl vyskočil z vody, strhl ji za rameno, metal s ní a pak už jsme ji nevěděli. Krokodýly zde loví lidi, ale co loví lidé? Přece kraby. Když jich napadá do klece dostatek, očistí je a sní. Do těchto míst sice vozí na velkých lodích i turisty. My jsme se díky našim průvodcům a jejich malému člunu dostali za most, který turistické lodě nepodplavou. Co nás zde ale čekalo, bylo víc než překvapením. Místní kluci si udělali bazén ze zátoky plné krokodýlů. Tady jsme pochopili, v čem tkví úspěchy jamajských sportovců. Divoká příroda a útěk před dravci vás k vrcholovým výkonům doslova vybičují. Na nejzápadnějším cípu ostrova se nachází Negril. Tuhle část země objevila komunita hippies, když se sem v roce 1965 zavedla silnice. Do rybářské vesnice chodili kouřit marihuanu a v extázi obdivovat západ slunce.
V dlouhém zálivu si můžete, tak jako oni kdysi zcela nazí, zaplavat podél 11-kilometrové pláže. Vodní sporty a jamajští kluci vás nenechají zlenivět. A to doslova. Mnoho žen sem rok co rok přijíždí za jediným cílem – pronajmout si rastamana. Kdo prý okusil zdejšího černocha, už nechce nic jiného. Džiglové mají s opravdovými rastamany společné jenom dredy, jak nám vysvětlil Dave. On si vydělává poctivě na bižuterii nebo marihuaně, alespoň to tvrdí. Zde je to jako všude jinde, podle toho, co si kdo vybere. Záleží jenom na tobě, jestli chceš být špatný nebo dobrý. Těmhle klukům se líbí Američanky, Američankám zase tihle kluci. To je život. Daveovi jsme se asi zalíbili a tak nám na památku upletl dva prstínky. V zápětí nám byli v patách nějací podnikavci. Já si ale nechci nikoho pronajmout. Ani jsme se nenadáli a posadili nás na loď. Prý nám něco ukážou. Že by výlet podél pobřeží za doprovodu improvizovaného repu? Hele, už ti valí klíny do hlavy. Proudu řeči není rozumět. Snad to nebude nic o cizinkách a klucích jamajských. No a tak? Tak bohužel ne. To, co nám chtěli ukázat, byl jen překrásný korálový útes a lastura. Na pláži Long Bay to žije i po západu slunce. Jungle King, neboli král džungle, nás opravdu rozžhavil. Nedej bože ho rozlobit, dovede chrlit oheň jako drak. Krále džungle jsme v akci viděli, ale co ten nekorunovaný, Bob Marley? Vydali jsme se proti noci, abychom za svítání dorazili do hornatého kraje v samém nitru ostrova, kde se Marley narodil a kde má i svůj hrob. Vyrůstal v chudé vesnici Nine Mile, ale kde to může být? Jediný obyvatel tohoto místa, který tak brzo ráno nespal, byl Theophilus Robinson. Rodné místo Boba prý nezná, ale když počkáme na jeho syna, který taxikaří, určitě nás tam rád zaveze. Paní Robinsonová nás zatím pohostila typickou snídaní chudých farmářů chlebem a vajíčkem. I když zde lidé žijí ve velice skromných podmínkách, na výzdobu domku si potrpí. Elektřinu jim sem zavedli před 3 lety, ale je velice drahá, tak raději vaří na ohni a svítí petrolejkou. Najedí se z toho, co si sami vypěstují. Například, jak nám pan Robinson ukázal, banány. Řekněte nám, jak jde život? Jde to. Zkoušíme pěstovat všechno, co se dá, a taky to prodat, abychom si přivydělali. Nikdy je ale život těžký. Nedávno nám hurikán Ivan zničil úrodu. Tak teď moc nevyděláme. Prasátka hurikán neodbál, asi je dobře krmí. Tohle se jmenuje G, protože jsme ho koupili od paní G. Theophilus zasel novou úrodu. Zpívají o tom, že jsme maličcí, ale Bůh je silný. Mezitím se vrátil jeho syn s manželkou. Snažili jsme se proniknout do tajů jamajské rodiny, která je zjevně záhadou i pro samotné jamajské muže. Vincent, jak se jmenuje tvoje dítě? Stefanie, jak se jmenuje? Shannon. Tak jak se teda jmenuje? Shannon Robinson, je to kluk. Nakonec jsme zjistili, že to byla holka. Jamajčané většinou vůbec netuší, kde všude mají děti. Ani Bob Marley nezapřel svůj původ a rozesel spoustu potomků po celém ostrově. Pátrat po nich, to by bylo jako hledat jehlu v kupce sena. Winston nám ale slíbil, že najdeme alespoň jeho hrob. Hej, Rasto, kde leží Bob? Tam, nedaleko, ještě asi kilometr do kopce a jste tam. Vy tam taky jedete? Vesnice Nine Mile se stala cílem milovníků reggae z celého světa. To jsme ještě netušili, že tohle posvátné místo hledáme 2 dny zcela zbytečně. Uvnitř je muzeum, rodný dům i hrobka, ale tam filmovat nemůžete.
Je potřeba respektovat klid krále. Nikdo nesmí jenom tak do hrobky vejít a rušit ho tím, že by ho filmoval. Král zemřel, ať žijí králové. Jak je vidět, následníků má hned několik. Snad dokážou povzbudit zemi tak, jako kdysi Bob Marley promluvil k lidu v rytmu reggae, v rytmu této země. A třeba se jim podaří, aby slova mír, láska a rovnoprávnost znovu dostala živý obsah a nezůstala jenom prázdnými hesly. A teď všichni pospolu a buďme v pohodě. Nebo jak zpívá Bob v originále. Let's get together and feel all right. No, nevím jak vy, ale já jsem fakt v pohodě. Yeah!